V tomto videu si řekneme nějaké základní informace o stmívání LED svítidel a řekneme si časté chyby, které uživatelé dělají a taky si představíme základní způsoby stmívání. Budu tady hodně silně navazovat na video o napěťovém proudovém zdroji, kde mluvím o tom, jak LED moduly a LED pásky správně zapojit a jak je správně napájet, takže kdo ho neviděl, tak doporučuji pustit a jenom v rychlosti to připomenu. Takže máme LED pásky, které vypadají nějak takto a to je pásek, který má serioparální kombinace ledek. A vypadá to nějak tak, že tam máme vždycky rezistor a pak máme takto ve 12V 3 ledky a ve 24V máme buď to 7 ledek, anebo 6 ledek a 2 rezistory. Právě tyto rezistory omezují proudy jednotnými ledkama a tím pádem se led pásky obvykle napájí zdrojem konstantního napětí. Naproti tomu máme led moduly, které se skládají pouze z ledek a případně i serioparální kombinace a ty už se musí napájet zdrojem konstantního proudu a ne přes odpor, aby se ten proud, který tam prochází, nějakým způsobem omezil. Jas LED svítidla je závislý na proudu, který danýma ledkama prochází a proto je potřeba tento proud nějakým způsobem omezit. Toto omezení proudu můžeme zařídit buď to tak, že dáme mezi LED svítidlo a zdroj nějaký hardware, který tento proud omezí, anebo můžeme použít stmívatelný zdroj. Takže začneme s u napěťových pásků, protože tam je to výrazně jednodušší a tam si můžeme zdroj dovolit předimenzovat. Takže tam není úplně cesta použití slabšího zdroje, protože je dobré tam dát třeba o 30% silnější zdroj, než je potřeba. A tím pádem se tady zpravidla dává nějaký modul mezi tento zdroj a tento LED pásek. Nejjednodušším a nejčastějším stylem stmívání tohoto napěťového LED pásku je tzv. Pulzní šířková modulace. Její princip je takový, že tady se vřadí nějaký obvod, který LEDky rychle zapíná a vypíná, a zapíná a vypíná je rychleji, než to lidské oko je schopno postřehnout, a tím pádem ta efektivní hodnota proudu i napětí je menší, a to se nám jeví jako, že se LEDky setmily. Stmívání napěťového pásku pulzní šířkovou modulací si teďka ukážeme na osciloskopu. Takže já tady mám klasický napěťový pásek na 24V. A mezi tímto páskem a napájecím zdrojem mám tento stmívač. Tady uvidíme takto průběh napětí, tady pak uvidíme jeho efektivní hodnotu toho napětí a tady pak uvidíme střídu, se kterou se bude napětí spínat. Dal jsem teďka minimální jas, který jde a tady můžeme vidět, že tady mám efektivní hodnotu napětí pouze 3,7 V, což kdybych tady dal lineárně 3,7 V, tak se mi ani nerozsvítí ten pásek a střídu tady mám teďka jenom 2,7%. Takže jdu zvyšovat. A vidíme, že pásek se rozjasňuje. A já už tady mám efektivní hodnotu 13,7 V a střída už je 34,7%. Tady jsem to nakreslil trošku špatně, protože spínaný bývá většinou záporný pol. Je to z toho důvodu, že se používají spínací prvky, kterým se říká N-MOSFET, a ty jsou levnější než P-MOSFETy, které by spínaly plus. A takže když máte třeba více barevný pásek, tak tam je těch MOSFETů víc a tím pádem máte jeden společný plus a více minusů. Do každé barvy jeden. Můžete si říct, že u napěťového pásku by největší smysl dávala regulace výkonu změnou napětí a máte částečně pravdu, akorát, že to nebude tak jednoduché, jako tu PV modulace. Ukážeme si proč. Tady mám teďka plný 24V, takže tohle je 100% jasu a teďka si jdu pomalu snižovat napětí. Vidíte, že to můžu poměrně dobře kontrolovat, že tady takto přibližně 14,3 V a už se pak se začíná rozsvěcovat. Ovšem sami jste mohli vidět, že to nereaguje od nuly, a právě od těch 14,3 V přibližně, ten 24V, a tím pádem byste potřebovali pro každý pásek speciální zdroj, ještě by se to lišilo podle toho, jestli bude mít 6 nebo 7 ledek ten 24V, a tím pádem by to bylo výrazně složitější než PWM. Protože když tam máte pak střídu 50%, tak to je vždycky 50% jasu, ať už je to pásek, jaký chce. Teď si něco povíme o stmívání LED modulů. Ty se napájí zdrojem konstantního proudu, a takže je potřeba nějakým způsobem ten proud omezit. Já tady místo modulu budu používat tuto umělou zátěž, která nám na této LEDce bude simulovat chování modulu. Pokud si koupíme například nějakou LEDkovou bodovku, kterou někam nainstalujeme a přidám, že svítí moc, a chceme jenom jednorázově nějakým způsobem pevně omezit její jas, tak úplně nejjednodušší řešení je dát tady slabší zdroj. Takže když já tam mám třeba 300 mA zdroj od 15 do 18 V, tak je nejlepší si koupit nějaký slabší zdroj, který dá třeba jen 150 mA při stejném rozsahu napětí. To nám způsobí, že bude svítidlo trvale svítit míň. Pak máme zdroje proudu nastavitelné, jako například od mínvelu řada LCM, a tady pak máme tabulku, jaké proudy a jaké napětí si můžeme dovolit, a to se pak nastavuje těmito switchy. Tady vlastně ten začátek regulace je vždycky 2V, a takže já si můžu nastavit, že od 2 do 40V mě bude dávat 1,05 A, pak třeba když potřebuji větší rozsah napětí, tak už tam bude menší proud a tím pádem já si to můžu plynule tady regulovat. Samozřejmě ten zdroj je schopný dodat nějaký výkon a proto vlastně čím větší rozsah napětí, tím menší proud je schopný dodat.
Pokud máme nějaký jednodušší zdroj a pracujeme tam s nějakým velmi malým výkonem, jako například 5 W pro jednu bodovku, tak pak se dá udělat ještě takové nepříliš hospodárné řešení, a sice to, že se tady paralelně zapojí rezistor. Ten se zapojí takto mezi plus a minus zdroje a musí být výkonový, a tento rezistor vlastně přes sebe vezme část proudu, který pak nemůže svítit v těch ledkách. Jak už jsem říkal, toto řešení je nehospodárné, protože se tam značné množství energie promění na teplo, a takže je lepší spíš u těch malých zařízení používat. Hodnotu rezistoru si spočítáme podle Ohmova zákona, a to tak, že si tady změříme napětí na těch ledkách zachodu a pak na základě toho spočítáme, když chceme třeba poloviční a s tím pádem poloviční proud, jaký by musel tady být odpor, aby si při tom daném napětí, které je tady dané, vzal polovinu toho proudu. To znamená, že já tady mám třeba 300 mA a 15 V, tak bych si to mohl spočítat tak, jako že když jsou tady při 15 V, aby odebíral 150 mA. Pak je potřeba spočítat ještě výkonovou ztrátu, aby byl tento rezistor předimenzovaný, aby moc netopil a aby to sám zvládl. Poměrně častá chyba je, že lidé dávají tento rezistor do série se zdrojem, a to pak sice se může zdát, že funguje, každopádně s největší pravděpodobností, pokud to funguje, ten jas to omezil, tak to ten zdroj přetěžuje. Protože vlastně to, co se tím rezistorem udělá, takže se větší úbytek napětí na tomto zařízení, na této sérii, a tím pádem ten zdroj pak jede na své horní hranici a ten proud skutečně omezí, ale omezí ho tím, že na napěťovém maximum. No samozřejmě ta přepěťová výstupní ochrana, tam většinou není udělána jako nějaká provozní stabilizace, ale spíše opravdu jako ochrana, takže bych to přirovnal k tomu, jako kdybyste nějaký systém postavili na tom, že až bude například něco dostatečně nahřáté, tak to zhodí fíčko. Dostáváme se k hlavnímu tématu tohoto videa, a tím jsou smívatelné zdroje proudu pro ledky. Já tady nebudu mluvit o smívání, které je zabezpečeno nějakou datovou komunikací, jako je například protokol DALI, ale budu tady mluvit čistě o třech základních analogových způsobech smívání. Mám tady tři zdroje, které tyto základní druhy smívání umožňují. Za prvé tady triakový zdroj, který je dobrý v tom, když už máte nějaký základní smívač pro halogenové žárovky například a chcete vyměnit za ledky, tak tento zdroj je na to nejlepší. Teď si ukážeme na umělé zátěži triakový smívatelný zdroj. Mám ho zapojený tak, že mě nulák jde přímo do zdroje a fáze mě jde přes triakový smívač do tohoto zdroje taky. Pak na výstupu mám samozřejmě zátěž, která je nastavená v rozsahu napětí zdroje. Když se zapnu napájení, tak se triak automaticky rozsvítí, respektive zdroj se automaticky rozjede. Teď se na maximálním jasu, který si můžu snižovat. Teď si ukážeme na osciloskopu. Můžeme vidět, že tady mám nějaký minimální jas, že to nejde úplně od nuly, tak jak žárovka. A teď jdeme zvyšovat. Tak teďka jsme na maximu. Mám tady triakový smívač od značky Schneider. A ten má ještě dvě takové specifikace. A to je plynulý start, že když to takhle zmáčknu, tak se žárovka rozjede plynule, nebo ledka. A druhá je, že jde použít jako svodišťový spínač. Když se podíváme pod kryt, tak on má takto tři svorky a ty fungují tak, že vlastně tím stisknutím já mezi nima přepínám. A když já tam pak dám druhý přepínač, tak můžu získat takzvaný schodišťový spínač, kdy já to budu v jednom místě stmívat a v druhém jenom zapínat a vypínat. Tohle není úplně profesionální vypínač pro toto použití, každopádně ukážeme si, jak to funguje. A vidíme, že se nám to rozsvítilo, tak to můžeme stmívat a tady to můžeme vypnout. Tak to zapneme, zase splínuji a během se to rozsvítí. Teď když to zasnu tady, tak to pak tady zase rozsvítím. Ještě se dají koupit takové čínské klony toho smívače, ovšem ty mají často problém s minimálním zatížením při malých jasech. To znamená, že oni jsou třeba od 50 do 300 W, ale když my jim tam dáme 25 W, tak pak už to může při malých jasech trošku blikat. Potom ještě ten náběh je tam trošku horší, že vy to vlastně musíte dát až na nějakou hranici, kdy on se takzvaně nějak zapálí, naběhne, a pak se můžete vrátit, ale nemůžete začít úplně od minima. Další takovou velmi sympatickou technologií je tzv. Power Push. Ten funguje tak, že já tady mám trvalý do zdroje zapojenou fázi 0, to znamená napájení, a pak tady do třetího pinu pouštím fázi přerušování tlačítka, a tím pádem já si zdroj můžu zapnout, vypnout a smívat. Zapínám napájení, a zdroj se nám teďka rozsvítí v nějakém hodně setmělém režimu, ve kterém ho mám nastavený, a teď to ukážeme. Zmáčknu tlačítko. A je to vypnuté, zmáčknu po druhé a je to na ten stejný malý jas. A teď, když ho podržím, tak se to bude buď to stmívat nebo rozsvětlovat. Takže držím a setměl jsem ho úplně, držím po druhé a teď se začne to rozsvětlovat. A na tom je taková příjemná věc, takže k tomu stačí tři vodiče a tím pádem se to dá celkem snadno zabudovat do nějaké existující elektroinstalace.
Já to nemůžu říct na plnou pusu, protože je to prasečinka z pohledu barev drátu, ale nějakým způsobem to jde. Samozřejmě těch tlačítek může být paralelně zapojený libovolný počet a ze všech se to bude chovat stejně. Jinak tady ten zdroj LCM40DA se ještě dá směnit pomocí protokolu DALI a na to jsou tyto dva vývody. Pak je tady ještě ta možnost, o které mluvil Ampérák ve svém videu, a to sice tak, že tady si můžete napojit NTC termistor, který vám bude hlídat teplotu chladiče, na základě toho bude omezovat výkon, abyste letku nepřehřáli. A další super věc jsou tyto dva synchronizační vstupy, které slouží k tomu, že si zapojíte třeba dva zdroje paralelně, tak abyste ten výkon rozdělili rovnoměrně a nejeli jeden třeba na 90%, druhý na 10%. Poslední způsob smívání, který si v dnešním videu ukážeme, je takzvaný způsob 0,10 V, kdy já tady mám nějaký zdroj, který má výstupy dim plus a dim minus a mezi nimi má nějaký zdroj proudu. Tady jsem to naměřil na proud přibližně 0,1 mA a tím pádem tady je na prázdno 10 V mezi těmito vodiči a ten jas té ledky je proporcionální k napětí na těchto vodičích. Takže když tam nějaký zdroj proudu, tak já si to můžu velmi jednoduše nějakým potenciometrem nebo rezistory ovládat. A takže když já tady mám teďka na prázdno úbytek 10 V, když tady mám ten zdroj proudu, který běží do prázdna, a když to zkratuju, to znamená, že tady mám 0 V úbytek, tak se ledka zaschne a má nulový jas. Takže když si tady dám potenciometr, tak můžu naprosto plynule regulovat jas. Tady když takto přidávám, to znamená zvětšuju odpor a tím pádem zvětšuju úbytek napětí, tak vidíme, jak se mi ledka rozjasňuje. Dále tady můžu dát různé rezistory, a tím budu ten jas měnit skokově. Tak třeba rezistor 56 kΩ. Můžete vidět, že na jas to má vliv. Dobré je, že to nemusíte ovládat jenom tímto vnitřním zdrojem proudu a můžete taky použít externí zdroj napětí. Takže já tady teďka mám dostupu 0, že se připojený laboratorní zdroj a ukážeme si, jak to budu ovládat, když tam budu zvyšovat napětí do 10 V. Tohle nám otevírá obrovské možnosti použití modulů z Číny, které jsou s tímto systémem kompatibilní a které si můžeme zabudovat do svítidla a pak je například telefonem nebo ovladačem ovládat, aby tam dávali nějaké napětí, podle kterého bude svítilo reagovat. Taková nevýhoda tohoto systému je, že potřebuje natáhnout zvláštní dva vodiče pro tuto komunikaci, pokud nechcete použít nějakou bezdrátovou jednotku. Další nevýhodou je to, že když nám takto elektroinstalací jde nějaké malé stejnosměrné napětí, tak je to poměrně snadno zarušitelné. A pak když máme například nějaký další souběh se silovými kabely, tak se tam může něco naindukovat a to pak může vést k nějakému malému blikání toho světla. To by bylo z dnešního videa všechno, případně se v nějakém dalším videu můžeme podívat na to, jak vypadá triakový zdroj uvnitř. A nebo si můžeme podívat do této mojí zátěže, která prošla výrazným upgradem a je úplně k nerozeznání od zátěže, kterou jsem vám jednou už prezentoval.